lo svizzero, lo svizzero, červené světlo, svizzero, červené světlo a je možné za někdo zastavit. A Dani Pedroza, Benny Spies a Jorge Lorenzo, to je vedoucí trojice, která není na Jižina Ačko. So heißt es halt bereits hier in den ersten Kurzpassagen. Da ist schon Kollege Lorenzo wieder vorbei. So kommt man also hier in die ersten Kurzpassagen hinein. Závod nedokončil.